Michale, vyhráli jste 3-2, to jste chtěli, ale možná jste si to zbytečně zkomplikovali v tom závěru. Tak určitě, no ne, v závěru vlastně od té 50. minuty, nebo jsme dostali ten první gol, jo, tak dali jsme brzo na 3-0 na začátku druhé půle. No a pak z ničeho nic, vlastně ze dvou centrů to rázem bylo 3-2. Museli jsme se strachovat až do konce, ale zaplať pánbu, už jsme Duklu do ničeho vlastně nepustili, takže já si myslím, že celkově je to zasloužený vítězství. Vy jste měli výborný nástup, dlouho se mluvilo o tom, že první poločasy býváte nervóznější, dneska to tak nebylo. No, je to pravda, že ty první poločasy byly takový prospaný vždycky. Asi trošku nervozita na nás ležela, protože jsme věděli, že doma opravdu musíme už vždycky vyhrát. No, tak dneska se povedl vstup jako proti Příbrami a to se pak je úplně jinak, no. Vy jste vlastně po tom prvním gólu, kde jste měli výbornou 15-minutovku, trošku přepustili střed hřiště soupeři. Tam asi byl hodně důležitý ten druhý gól, uklidňující pro vás. Tak určitě jsme rádi, že to tam padlo, hlavně já. Ale spíš uklidňující byl ten na 3-0, ale říkám, že zbytečně jsme si to pak zkomplikovali, no. Máš proto nějaké vysvětlení, proč jste přestali hrát a oba goly vlastně přišly z vaší levé strany po centrech? No, abych ani neřekl, že bychom nějak přestali hrát, prostě já si myslím, že na té pravé straně se, jejich pravé straně se Berger dvakrát dobře uvolnil, poslal tam dva balony před bránu, no. Nevím, no, nechci to hodnotit, asi tak druhý vypad Křídlový, to se stane, ale my nesmíme nechat, já nevím, při tom prvním gólu metr od lajny hráče volného, to nejde, no. Já nemyslím si, že by to bylo nějaký polevení, spíš měli štěstí, že ze dvou centrů, co za ten zápas dali, jim to tam dvakrát spadlo, no. Máte teď 13 bodů vlastně po 16 kolech, co tomu říkáš, tomu bodovému zisku? Tak když jsem sem přišel, tak by mě nenapadlo, že budeme mít po podzimu jenom 13 bodů. Zase na druhou stranu po tom začátku, když jsme po pěti kolech měli 0 bodů. Myslím si, že těch 13 bodů je dobrých i vzhledem k tomu, jak jsou ostatní výsledky a ostatní týmy, kolik mají bodů. Tak já si myslím, že jsme 6 bodů na Bohemku, máme i doma. Nevím, jak hrála Hradec, na ní můžeme být na 3 body. Tak já si myslím, že to je ještě super po tom začátku.